Já vám chtěl jsem vám říct něco o Meta Frameworku verze 3.1. Ale pravda je, že jsem si uvědomil, že vlastně už teďka o tom vyšlo nějakých tyjo, 7 článků, jsem tam napsal, a já mám ještě další 3 v pořadí. Nechci to samozřejmě publikovat všechno najednou, takže to publikuju vždycky zhruba po 2 dnech. A ty články jsou jako poměrně obsáhlé, to znamená, já si zbytečně teďka ve videu říkat něco, co si přečtete ještě lépe. Takže vám spíš povím o tom, co v těch článcích není. Vlastně vůbec, jako myslím si, že nikdy o žádný verzi Meta nevzniklo tolik článků, jako teďka právě o téhle. Já to jako nemluvím ještě o článcích, které se týkají třeba Latte a tak. Takže těch informací je skutečně dost. Možná, kdybych chtěl shrnout, co jsou takové jako hlavní body, co spojuje vlastně ta verze 3.1, tak samozřejmě je to podpora PHP 8. Na druhou stranu je, připomínám, že plnou podporu PHP 8 má zpětně i verze 2.4. Že jo? Kde jinde, takovouhle podporu z té verze najdete. Zároveň vlastně minimální verze je teďka 7.2. Velkým tématem je určitě cesta k typovosti šablon, protože vlastně celou dobu ta cesta toho PHPčka jde směrem těm typům, používání typů a takový poslední místo, kde vlastně se typy úplně neřeší nebo kde se s tím nepracovalo, tak jak by člověk byl zvyklý PHPčku, tak jsou ty šablony. Takže vlastně verze 3.1 je v tomhletom posunem, který by měl potom dotáhnout se až vlastně do toho, že šablony bude kontrolovat přímo PHP sám. Spousta těch vychytávek, která vznikla ve verzi 3.1, tak souvisí s tím, že jsem se vlastně před zhruba půl rokem pustil do výrazného vylepšování dokumentace. Já mám pocit, že to bylo v září, když jsem tady o tom na poslední sobotě mluvil, kde jsem se vlastně rozhodl, že chci, aby Nete mělo úplně naprosto nejlepší dokumentaci ze všech frameworků. Takže ve chvíli, kdy přiděláváte tu dokumentaci, tak zase máte trošku jako jiný pohled na ten framework a uvědomujete si, že některé věci tam třeba nejsou vyřešené dobře, protože nějaká feature se nejmenuje přesně tak, jak by se měla jmenovat. Jo? Prostě píšete ten text té dokumentace a najednou vám vytanou zase trošku jiné souvislosti. Takže vlastně ta verze 3.1 opět jako posouvá nějakou tu srozumitelnost a řeší ty věci. Vlastně bych řekl, aby se to lépe dokumentovalo. Co se tam objevilo trošku takový bas, tak je kolem odstraňování prefixu u, teda pardon, i u interfejsu. A já tady možná poprosím režii, jestli se můžeme přepnout na sdílenou plochu. Super. Je to samozřejmě téma, který ve chvíli, kdy máte nějaký téma, který je citlivý, který něco mění, tak vždycky kolem toho je spousta názorů. Já se pokusím vysvětlit, z jakého důvodu ta změna je. Proč je vlastně chyba používat, ať už je to prefix i, nebo tu příponu interface. Důvod je vlastně úplně jednoduchý. Když vytváříte aplikaci, budujete dlouhodobě v iteracích nějakou aplikaci, tak dejme tomu, že já si vytvořím třídu nějaký autentikátor. Vytvoříte si nějakou třídu autentikátor, třída autentikátor má nějaké metody, teď to nebudeme vymýšlet, prostě budou tam nějaké dvě základní metody, které potřebujeme pro tu autentizaci, nebo já to zkrátím na jednu metodu, ať si to vleze na obrazovku. A samozřejmě potom máte nějaký svůj kód, který tenhle autentikátor používá. Takže mám třídu, kde bude prostě konstruktor, kterému předávám ten autentikátor. Jo? On si to uloží do proměnné a tak dále. Časem, když pokračuje ten vývoj, tak se dostanete ke zjištění, že vlastně potřebujete ty autentikátory dva. Jo? Typický příklad, dejme tomu, že jsme aplikaci vytvářeli před 10 lety a najednou se objevilo přihlašování přes Facebook.
ve chvíli, kdy se vzpůsobila, když jsme přihlášováni přes Facebook, tak si vlastně uvědomím, čím je tenhle ten autentikátor, co je jeho specifičnost. A jeho specifičnost je, že to byl autentikátor, který přihlašoval pomocí jména a hesla. A já bych tady chtěl udělat Facebookové přihlašování. Tak udělám tu věc, že ten první už není obecně autentikátor, najednou znám jeho specifičnost. A to je tak, že je to name and password autentikátor. A vytvořím si nový autentikátor a to bude Facebook autentikátor, který bude mít zase tu stejnou funkci, bude mít vlastně stejné API. A aby mě ta aplikace nadále fungovala, tak vlastně udělám strašně jednoduchou věc. Já z toho původního autentikátoru udělám interface, kde budou ty funkce, které potřebuju, a ty ostatní budou vlastně ten autentikátor implementovat. Teď jsem neřekl nic nového, protože všichni víme, že takhle se iterativně software vyvíjí. Co je úplně super, ve chvíli, kdy používáte dependency injection, tak víte, že nemusíte zasáhnout do zbytku aplikace, protože ten zbytek všude, kde se přidává autentikátor, tak funguje bez zaškobrtnutí. A vlastně ty místa, kde se vytváří instance jednoho nebo druhého autentikátoru, to je nějaká továrna. Dokonce to může být uvedeno třeba jenom v konfiguračním souboru. To znamená, jenom na dvou místech změníte nějakou rozhodovací logiku, jinak se aplikace nemusí měnit. Za předpokladu, že nemáte konvenci, že teď se ten autentikátor musí jmenovat autentikátor interface. Protože pokud se musí jmenovat autentikátor interface, tak všude ve zbytku kódu se najednou taky musí jmenovat autentikátor interface. Z pohledu DI tomu kódu bylo vždycky úplně jedno, co tam dostává. Pro něho ta informace, že to je interface a že se to musí přejmenovávat, tak mu nic nedodal. To je prostě úplně, úplně zbytné přejmenování. A vlastně dá se říct, že tahle ta konvence nám zbytečně narušila úplně normální flow vývoje, který bychom chtěli. Takže to je, řekněme, matematický důkaz, koncovka interface nebo ten začátek i autentikátor je prostě blbost. Nete tuhletu blbost kdysi přijalo jako konvenci posledních fakt jako mnoho let, postupně od toho ustupuje, to znamená ve chvíli, kdy jsem vytvářel třeba nový interface, tak už to ičko na začátku neměl. Ve chvíli, kdy jsem našel způsob, jak bez jakýkoliv problémů s kompatibilitou ty ička odstraňovat a vytvářet vlastně on the fly, vytvářet vlastně ty aliasy, tak aby to fungovalo dobře s composerem, a já nevím, s preloadingem a tak dále, tak se mi postupně začal i odstraňovat z nete. Takže dneska se všechny ty třídy, které měly na začátku i, tak se jmenují bez toho i. Respektive netýká se to úplně všech, jako samozřejmě ve chvíli, kdy máte třeba v nete http i response a zároveň třídu response, tak tam není možné to změnit, ale to nevadí. Jo? To je tam nějakých pět výskytů historicky, kdy je to ještě s tím ičkem a prostě jak vývoj půjde dál, tak se to někdy odstraní pryč. Ono vlastně i to použití toho ička potom vede k tomu, že vy kolikrát váháte. Když třeba změníte response a píšete nějakou třídu, class, něco a teďka chcete přijímat, tak váháte, jestli vlastně přijímat i response nebo response. Je to najednou prostě to ičko je tam jako ten interface, je věc, která není úplně jako zřejmá. Zatímco tady, v tomhle tom kódu, tady není vůbec co řešit. Prostě je tady nějaký autentikátor, přijímám, může se mi tam dát jakákoliv forma jeho implementace. Samozřejmě jako ty hlavní námitky, které proti tomu jsou, je, že teďka, když vidíte autentikátor, tak nepoznáte, jestli je to třída nebo je to rozhraní. Ano, to je jasný, nepoznáte to. Takových to změn vzniklo strašně moc, třeba když si vzpomínám na Zen Framework. Tak Zen Framework, který vznikl ne zas tak dávno, tak měl konvenci, že každá private nebo protected proměna musí začínat potržítkem. Prostě Zen tuhletu konvenci držel. I když jste se mohli podívat, že to je private, tak stejně ta konvence tam byla držená.
Protože když o to ustupovali, tak každý říkal, no jo, ale já teďka okamžitě nepoznám, jestli je to private, nebo to musím si dívat na definici. Nepoznám to hnedka. Jasně, že nepoznáte. Ale nikdy, nikdy historicky se nestalo, že by při takovéhle změně konvence se ti lidi chytli za hlavu a řekli, OK, to byla blbost, pojďme se vrátit k těm potržítkám. Nebo pojďme se vrátit, v Javě se používalo pro každý, pro každou property se používalo M potržítko. Pojďme se k tomu vrátit, to musím v C, se to používalo. Nikdo nikdy se tomu tom nevrací. Proto stejně tak je jako rozumné odstranit ten interface. Lidi budou strašně brblat, budou naštvaní, přitom to nemusí používat. To neznamená, že ve svém kódu to musíte používat, ale prostě ten framework to používat nebude, protože tím ukazuje nebo dává tím určitý návod a tenhle ten návod dávat nechci. A je mi jasný, že nikdy se nestane, že by se někdo potom těm rozhraním vracel. Samozřejmě jako argument, že to tak používají ostatní, no a co? Jako vždycky prostě jeden musí přijít s tím, že to blbost a odstranit to. Já vlastně musím k Knete 3.1 ještě jako, co mě trošku brání, nebo co je pro mě problematické se o tom bavit, je, že čím dál tím víc přemýšlím, co to znamená Knete 3.1. Jelikož, kdy to bylo? To bylo tak v roce 2014, znamená, před 7 lety se Knete rozdělilo do 20 samostatných balíčků. Každý balíček má svůj vlastní vývojový cyklus. A otázka, co to je dneska Knete 3.1, je jako složitá, protože vlastně obvykle si tím myslí ten Nete Application, protože Nete Application je vlastně takový ten združující balíček. Pokud používáte Nete jako framework, tak používáte Nete Application. Ale zároveň jsou tady knihovny, které jako by to Nete přerostly nebo se staly úplně samostatnými, jako je třeba Latte nebo Tracy. A tyhle ty knihovny absolutně nemusí souviset ani nesouvisí jejich vývoj s ostatními knihovnami. Nebo tady máme knihovnu třeba PHP Generator, která je taky úplně jako samostatná. Je to třeba jako v zahraničí také používaná knihovna a ona má samozřejmě úplně jinou verzi, než prostě mají ty ostatní balíčky verzi. A úplně jako rozumím tomu, že třeba někdo volá po tom, že by bylo dobré to verzovat jednotně. Jo. Mně to připadne jako, že to je úplně nejmenší kravina. Ale tím, že to dělá Symfony, tak je tam zase ta představa, když to někdo dělá, tak to nemůže být přece tak strašná blbost. Hleďte, já si myslím, že třeba docela rozumná věc je semantické verzování. A verzovat jednu knihovnu, protože v nějaké úplně jiné knihovně došlo k posunu k verzi, tak úplně knihovnu, která s tím nesouvisí, tak zvednout kvůli tomu její verzi, tak prostě není semantické verzování, to je antisemantické verzování, to je úplně jako na hlavu postavená záležitost. Ale rozumím té věci, že člověk chce vědět, jak třeba updateovat celý Nete na aktuální verze. Jenomže to, že chci updateovat Nete na aktuální verze, není o tom, že musí ta verze být jedna. Jo? To je jako kdyby celý operační systém prohlížeče a všechno mělo držet jednu verzi, protože se teďka rozhodnu se updateovat. To je blbost. Mě vlastně mrzí, že přímo v Composeru není příkaz, který by řekl updateuj verze na nejnovější, s tím, že se ignoruje vlastně ten zápis, který je v Composer JSON a že se vlastně updateuje ten zápis v Composer JSON. To znamená, pokud v Composer JSON máte tu stříšku a řečeno, že se používá třeba verze 2.8, tak on ji dokáže updateovat na verzi 3.1, protože ta je teďka aktuálně nejnovější. Nicméně dá se na to udělat strašně jednoduchý skript. Já jsem tady na blogu ten skript, dělal jsem tady článek, kde jsem ten skript napsal, tady jsem ho zveřejnil. Je to fakt jako velmi jednoduchý skript, který jenom zavolá opakovaně na ty balíčky se zavolá, ne opakovaně, dokonce je to v jednom, stačí zavolat Composer Require a vyjmenovat ty balíčky, a protože to vyjmenování balíčku je otravné, tak on vlastně ty balíčky vyjmenuje za vás. To je všechno, tímhletím se to dá vyřešit. Já si teďka uvědomuji, že možná tím, že se článek jmenuje, jak se verzujete, tak úplně jako člověk, který napadne, že by tady našel skript, který mu updateuje celý framework.
Takže já si o tom udělám ještě jeden samostatný článek. Ale skutečně to, že chci v jednu chvíli updateovat x knihoven na nejnovější, není důvod úplně, pardon, jako skurvit verzování celé knihovny úplně nesmyslným způsobem, kvůli tomu, že nějaký framework to tak má, když je to úplná blbost. Jo. Dobrý, to ještě napíšu ten článek. Takže vlastně, když já se bavím tady o Netté 3.1, tak stejně jako cítím, že tam je x verzí latéčka, že tady je spousta knihoven, které s tím vlastně nesouvisí. A mně se prostě víc líbí, jako vydávat třeba na blogu samostatné články při vydání nové verze každé knihovny. Úplně trošku jako zapomenout na ten celek, tady to celé vnímání toho frameworku. Je to něco jako prohlížeče, už si pamatujete, když vyšel Firefox 3, tak se o tom všude psalo, když vyšla 2.5, tak se všude o tom psalo. A v jednu chvíli vlastně to nastartoval Chrome, kdy se ty verze přestaly řešit. A myslím si, že to jako má trošku smysl i u toho softwaru prostě přestat řešit monolitický verzi na ten. Tak, což bych i využil rovnou k tomu, abych to popřel. Verze 3.1 byla verze, která byla, jsou verze revoluční, evoluční, to byla čistě, řekněme, evoluční verze, která navíc byla držena poměrně dost dlouho v nějakých beta a RRC stavech. Takže když to vyšlo, tak to byla vlastně poměrně, řekněme, jako očekávaná, otestovaná věc. A tudíž k tomu jako není dál co vyvíjet. Takže já vlastně teďka rovnou startuju vývoj Nete 4. Ano, tím popírám to, co jsem tady říkal, ale prostě chci odstartovat vývoj úplně nové verze. Tahle ta verze bude kompletně založena na PHP 8, protože ono vlastně moc jiných možností není. Jo? Mně se celkem líbí ty verze vydávat vždycky na konci roku, na tom přelomu, což je ten měsíc potom, co vyjde ta verze PHP, jo? Protože vlastně vydávat novou verzi těsně předtím, než vám vyjde verze PHP, může být někdy ošemetný, protože se tam PHP může něco zásadního změnit. Takže vydávat to krátce po verzi PHP je poměrně fajn. A vlastně na konci roku 2021 budou jenom dvě podporované verze PHP, 7.4 a 8. 7.4 nepřináší takové zásadní věci jako ta osmička, takže určitě ta verze bude prostě pro osmičku. A já už teďka postupně začnu ten kód upravovat na osmičku, takže pokud používáte osmičku, tak bude fajn, že budete testovat rovnou mastery. Ono zároveň, jako někdo může říct, ty jo, ale bylo by lepší vydávat dvě menší verze Nete ročně nebo tak, ale to se děje. Hele, já jsem byl sám překvapen, když jsem zjistil, s jakou četností vydávám nové verze Nete. To je dvě verze týdně průměrně vycházejí. Mě to úplně šoklo. Já jsem sám netušil, že toho je tolik. A těch zásadnějších verzí u softwaru, kde se něco mění, tak vyjde z roku několik. Jo. Nemá smysl prostě vydávat dvě nové verze, já nevím, Nete Security, které se téměř nevyvíjí, nebo robot loadu, který se vůbec nevyvíjí, což jsou jako hotové věci. Takže když se na to dívám jako z pohledu těch balíčků a tak, tak prostě jednou za rok vydat novou verzi Nete Application je, myslím, úplně super. Vydat dvakrát, třikrát za rok knihovnu, která prostě je hot, která se aktuálně vyvíjí, je podle mě taky super. Takže to vnímání toho monolitu prostě se snažím trošku od toho jít pryč. Zároveň jsou tady věci, které s tím Netem naprosto úzce souvisí. Ale které se netýkají toho kódu. A to je především třeba web. Jo. Ten web za poslední rok doznal strašně moc změn. A vlastně i za roky předtím. Možná, kdybyste teďka viděli ten web, jak vypadal před rokem, tak byste to téměř nepoznali. Jo. Je tam jednak, objevil se tady ten levý pruh, je tam ta dokumentace, je to v podstatě téměř dvojnásobná, než byla předtím. Každý web, každá dokumentace každého projektu
Dřív to vlastně byla jedna stránka, dneska to x stránek, takhle je to rozdělené. Třeba takové zajímavosti, ten web je hostován na platformě na CESnetu, tady mají poděkování. Díky tomu ten web běží z toho internetu jako rychleji, než když to pouštím z lokálu. To je jako neskutečně rychlý. A ještě jsou tady jako různé věci, které možná netušíte, že každá stránka se načte dřív, než ní kliknete. Takže ve skutečnosti vy, když doklikáváte, tak se jenom zobrazí už na 14 stránka. Takže to fakt funguje jako naprosto neskutečně bleskově, ten web. Třeba používá se tam docela Ajax ve chvíli, kdy je to jako užitečný. Jo, takže prostě sem patří přímo nějaký to listování na tom blogu, tak to listování je vlastně nekonečný, protože se to načítá Ajaxem. Nebo když si kliknu na fórum, podívám se na nejnovější příspěvky, tady taky se to postupně, tyhle ty věci se prostě postupně dolistovávají. Třeba, co je novinka, tak vlastně je tam úplně nový obrazovač kódu, takže když já si zobrazím jakékoliv ukázky, tak používá se tam Prisma, se to jmenuje. Vlastně jsem k tomu vytvořil pro všechny jazyky, které používáme, to znamená latéčko, neon a tak jsem tam vytvořil obarvovače, takže vlastně teďka je veškerý kód obarvovaný. Dřív se tam používal stařičký obarvovač, který vlastně byl na programových PHP a ten neznal vůbec laté nebo neon, takže se to tam různě tak šolíchalo, takže teďka je to fakt jako na úplně jiný úrovni. Další věc je, že vlastně je tady úplně vyměněná API dokumentace, což je tady jako smutný příběh, jo, protože já jsem kdysi vytvořil software Apigen, který potom upravovali kluci Kulich. Potom to převzal jeden člověk, který to úplně totálně zmršil. Jakože tím softwarem prostě nejde vygenerovat nic. Jako já, když jsem povolil tomu, že jsem tomu dal 30 giga paměti a nechal jsem to generovat hodinu, tak to nebylo schopno vygenerovat asi 3 stránky. Jako paradoxně to udělal člověk, který sám se nabízí jako lecturer a mentoring, tak prostě tímhle tím způsobem funguje se softwarem. No a já tady používám teďka nějaký generátor, který vytvořili někdo od Symfony, nicméně už to taky zařísil. A mně je jasný, že při tom přechodu na PHP 8 už nebudu asi mít API generátor. Takže to dopadne tak, že prostě ta API dokumentace půjde pryč, pokud teda mě někdo nenajde nebo nedá mě tip na nějaký funkční generátor. Takže možná se na ní podívejte, jak je pěkná a dejte jí pomluv s Bohem. Dál na tom webu, to jste si určitě všimli, tak tam vyhledává Algolia. Funguje to naprosto skvěle, prostě ve chvíli, kdy já nevím, začnu psát HTML, hnedka vám tady vyskočí stránky, které tady jsou, takže je to naprostá paráda, tak je to jako zásadním způsobem zkvalitnilo ten web. Samozřejmě všechno to má udělané mobilní verze, takže všechno by mělo fungovat jako perfektně v mobilu. Takže web sám o sobě, blog sám o sobě jsou poměrně zásadní posuny. Já jsem teď taková věc, kterou si hraju poslední době, poslední týden, tak třeba když se podíváte na článek novinky ve schéma, tak tady zkouším takovou věc, že kliknete si na demo, jo, tady se něco vysvětluje, když si kliknete na demo a vám rovnou vyskočí takhle obrazovka, kde máte ten kód, kde máte ten výsledek, můžete si to přepnout, jestli chcete vidět fakt jako to HTML, co to generovalo, nebo ten výsledek. A můžete si tady prostě zkoušet, OK, co se stane, když tady změní tu hodnotu na nějaké jiné číslo, jo? Co se stane, když tady ten prvek nepředám, vyskočí nějaká výjimka a tak dále. Úplně původně jsem to vlastně vytvářel pro laté a potom jsem to jako rozvíjel dál a dál. No jako historicky tady s touhletou myšlenkou přišel Milan Schulz Felix, který vytvořil tady ten Milan Run. Ale on s tím pak nějak nepokračoval, tak jsem si říkal, že, nebo respektive mně se líbila ta technologie, kterou tam použil, vlastně pomocí doku se to nějak překládalo. Já jsem to začal zkoumat trošku jako z jiné strany a tady tohle to funguje kompletně v prohlížeči. To vůbec nepoužívá server. Vlastně jediné, na co se použije server, je, když kliknete na save,
tak při tom uložení, tady se vytvoří jako hash, a po tom hashi se to uloží, tak to je vlastně jediný okamžik, kdy se použije server, jinak vlastně celý to netem běží prohlížeči, což je jako z mého pohledu určitým způsobem jako fascinující, že vlastně NetE se stalo frontendovým frameworkem. A já tady třeba, co chci udělat dál, takže připravuju článek nebo chci tohle používat právě na laté, no, protože na tom laté se strašně pěkně ty věci, jak to funguje, vysvětlují právě na těchto těch ukázkách, kde si každý může do toho hrábnout, může s tím něco udělat. Dokonce jsem si říkal, že udělám nějaký video, kde prostě ukážu, jak to laté funguje, prostě ve chvíli, kdy tady přidáváte, jo, jak funguje celé skripování, tak samozřejmě víme, že když tady bude nějaký skript, tak ten skript se musí vykreslit, takže tady escapeují ty značky, ale už málo kdo ví, že ve chvíli, kdy vypisujete něco v komentáři, tak v komentáři se nemusí escapeovat ty značky, ale v komentáři se nesmí objevit, je to vlastně nevalidní, když se objeví dvě minus vedle sebe. Jo, takže on to řeší tak, že to tady vyescapeuje. Tady je to zase krásně vidět, že si s tím hrajete, hnedka jsou vidět to, jak to funguje, nebo dejme tomu, že já tady udělám nějaký tak, jo, tady a píšu tu var. Bude to nějaký odkaz. A zase tady je vidět, jakým způsobem se to escapeuje ve chvíli, kdy je to třeba title a v okamžiku, kdy z title udělám href a napíšu tady něco ošklivého, třeba JavaScript alert, něco takového, jo, tak to prostě zmizí. Href to není, když se to bude na title, tak to je. A tyhle ty věci jsou strašně pěkně vidět ve chvíli, kdy si s tím člověk může hrát. Nebo třeba taková věc, jako málo kdo tuší, že existuje chyba, která se jmenuje MXSS. Ona se teda týká hlavně Exploreru, dnes to není tak podstatný, ale že když začínal atribut tady tím zpětným textem, tak jste mohli hacknout prohlížet, mohli hacknout stránku zase nějakým hodně vloženým textem. A nete to řeší tak, že tady dává tu jednu mezeru a ta mezera právě odstraňuje nebo zabraňuje tomuto útoku. A tohle to všechno jde udělat jenom právě díky tomu, že tam je ten kontext a var, nebo jak to říct, escaping. Což prostě žádný jiný šablonovací systém na PHPčku nemá. A velmi pěkně se to ukáže právě na. Nebo taková věc, taková novinka, pokud používáte vůčko, jo, a vypisujete nějaký text a ten text bude obsahovat prostě tag. Tak si všimněte, co to udělá, aby nerušilo náhodou k špatnému pochopení, že tohle je ten tag, pomocí kterého by si potom člověk mohl vytáhnout něco z dokumentu a tak dále. Jo. Takže ještě možná jednu věc, kterou připravuju, tak já jsem začal přepisovat fórum, stařické historické fórum nete do laté. Vlastně tahle ta stránka je jako první přepsaná běží v laté. A já o tom si napsal sérii článků, o tom, jak přepisovat ten starý kód. A vytvořil jsem si na to PHP tu laté konvertor. Musím to tady zvětšit. A co jsem to udělal? A on vlastně pomáhá s tím, že máte nějaký existující kód v PHPčku a chcete to přeložit do laté. A není to žádná trapná série regulárních výrazů, jako běží na tom fakt. Je vlastně roztokenizuje to PHPčko, takže byste to měl poradit úplně s jakoukoliv syntaxi. Je to k dispozici, můžete si stáhnout zdrojáky, nikoli z toho webu, ale přímo té knihovny, která to dělá, kdybyste potřebovali třeba hromadně něco přeložit. Zároveň při té příležitosti jsem začal vytvářet tady nějaký Twig konvertor, takže cokoliv napíšu v Twigu, tak se mě prostě vypisuje do latéčka. A tady jsem si říkal, že tady z hlavy napíšu nějaký příklad, ale pravda je, že já ten trik moc neznám. No. Tak zkusíme nějaký bar. Jo,
mě strašně, já jsem nikdy nepochopil, kdy mám použít procento a je to pro mě takový, co se tam dá používat, tam se dá používat nějaký třeba to apply, ježiš, já se tady nebudu stupňovat, ale opět je to věc, která používám, možná tady bude nějaká, jo, tady bude příklad, když to otevřu takhle, která používá skutečně ten parser přímo Twigu. To znamená, jestli to poradí s čímkoliv, jo? Prostě jakákoliv syntax, kterou tady napíšete, jo, tak vidíte, jak prostě ten for se přidává do téhletý syntaxe. Zase je to potřeba asi potom odladit, když to bude někdo reálně používat. Já říkám, já jsem to nikdy nepoužíval, bral jsem to spíš jako takový nástroj, který může být užitečný pro někoho, kdo potřebuje třeba převést šablony a bude to potřeba ještě odladit. Takže tohle jsou novinky spíš než novinky Nete 3.1, tak novinky všeho toho, co kolem Nete se objevilo, objevuje. Já jsem přitáhl jenom 3 minuty, to je dobrý, to je dobrý. Tak určitě jako sledujte blog, všechny tyhle ty věci a možná i můj Twitter sledujte a možná i Twitter, můj Twitter znamená Twitter Geekovo a já tam o všech tady těchto věcech píšu. Davide, děkuji moc. Tohle je neuvěřitelný. Už jsem tady zkoušel npm install nete lomeno latte. Nejde to. Ještě to není vydaný, ale... Takže Davide, dá se používat latte s Reactem? Hele, tam je, já jsem přemýšlel fakt jako reálně nad tím, protože latte řeší strašně moc jako věcí, který ve chvíli, kdy máš JavaScriptový framework, tak prostě nemusíš řešit. Jo? Ta otázka té bezpečnosti, toho, že jako špatně napíšeš, že ti to špatně escapeuje a tak, vlastně téměř jakoby odpadá. Ale pak je tady obrovská spousta věcí, které v tom laté jsou fakt jako dobře vymyšlené z praxe, jak třeba řešit různé iterace, jak a tak dále. A to jsem si říkal, že bych fakt byl jako dobrý do toho JavaScriptu převést. A jako hodně nad tím přemýšlím, prostě udělat nějaký šablonovací systém pro JavaScript, kde by se zúročilo tohle know-how. A pak jsem se chtěl ještě zeptat k tomu, jak je tam příklad vlastně, že máš playground s Nete. Tak jsi říkal, že to celý běží v prohlížeči a vůbec to neběží na serveru. To jsi implementoval v PHPčko JavaScriptu? Hele, je to přesně tak. Je to opravdu tak. Je to PHP, se použít tomu JavaScriptu. Hele, je to fascinující technologie. Prostě je to něco podobného, jako když spustíš Duma u JavaScriptu. A já místo toho pouštím prostě PHP. No. Dobře. Tak Chápu, že ten dům je zábavnější. asi jak pro koho mně to přijde totální mazec. Dobře. Jako, já musím říct, že je fakt jako pěkný, když to máš, se to viděli, jako že píšeš a ono to jako okamžitě reaguje a ví, že celý se to odehrává v prohlížeči a není tam prostě vůbec potřeba nějaký ten backend, tak je to vlastně strašně zábavný. Jsi implementoval ty, nebo jsi našel nějakou implementovanou verzi PHPčka v JavaScriptu? Ale byl to velký výzkum. Byl to velký výzkum. Překládám to pomocí, jak se to jmenuje, mscripten, jo. Jako strašný výzkum. Navíc, rozumíš, já jsem v Cčku naposledy programoval před 30 lety, takže to byl obrovský výzkum. Takže ty máš vlastně PHPčko, který fakt pouštíš v browseru. Reálný PHPčko. Je to tak, jako můžeš, já nevím, jestli teďka vidět ta plocha, nebo ne. Vyzdílím. Sdílím plochu, jo. Jo. Takže já tady pustím to Nete. A vypl jsem tam, nebo nejsou tam třeba funkce pro práci, pro spouštění procesu. Jo. Takže všechny tady tyhle ty systémové věci skončí na tom, že tam prostě není ta přímo jako ta funkce systémová popen. Nicméně můžeš udělat php info. Se přepnu do browseru. A teď jako fakt vidíš PHP info, který je jako mscripten. A všechno, dal jsem tam 8.2 aktuální, jo.
a je to fakt jako všechno normálně v prohlížeči. Vybral jsem, který knihovny potřebuju, protože zase nechci, aby to bylo velký, jo? Protože ono je samozřejmě to nakešovaný, takže se to stáhne jenom při prvním. Funguje to normálně i na mobilu, protože na iPhone jsem si prostě pustil tady tohleto, nebo na iPadu, aby to bylo trochu větší a normálně to funguje, no. Já musím říct, že jsem na iPhoneu a na iPadu zkoušel pouštět Windows 95 taky touhle s tou technologií a funguje to. Ano, ano. Je to vtipný a je to docela i rychlý. Jako na tom je nejhorší, že fakt jako k tomu nenajdeš žádný nějaký články, jak se to dělá. A to mě připomíná ty starý dobrý časy, kdy prostě všechno jsem musel vyzkoumat. Prostě studoval, teďka každý ten krok, každá kompilace trvá prostě tu hodinu. Takže fakt jako vzpomínka na 80. léta, kdy nevíš, jak to funguje, protože neexistuje dokumentace, tak něco upravíš, pak hodinu čekáš, pak zjistíš, že tudy cesta nevede a zkoušíš dál. No. Super. Tyjo, myslíš, že to někdy bude jako pipeline někde na GitHubu třeba, ať se na to může taky někdo podívat, jak to funguje? Nebo děláš to u sebe tohle z toho? Hele, tak jako, víš, jak to je, jako vytváří z toho open source, znamená, že o tom trochu něco víš. Hlavně lidi ti tam budou psát, takhle mě, když někdo napíše, že něco tam nefunguje, tak jako k čemu mě to je, jako, to vyzkoumej, oprav to a prostě úplně nechci jít do toho, jakoby z technologií, které chci dělat support nebo něco takového, takže tak prostě to zkoumám, jo, třeba jednou se to změní, ale zatím je to fakt, hele, já Já jsem jsem si minulý týden. spíš myslel jako, že ten fiddlenet.org, když by měl prostě věc na GitHubu, tak to není jako, že bys vydával PHPčko v Emscripten, ale jakože tuhle tu věc, prostě že si všechno podívat, jak to vlastně funguje. Takhle jsem to myslel. Jo, jasně. Hele, říkám, zatím ne. Jo. Zatím prostě já k tomu nejsem schopen, jako, hele, já ke každý knihovně, kterou dávám ven, tak jsem zvyklý prostě dávat ten support mnoho let, opravovat ty věci a tak, ale tohleto se učím. Jako, tady jsem úplně totální laik a já samozřejmě rozumím, že jako smyslem open source je i to, že to vytáhneš, aby se podle toho mohli učit jiní. Ale na rovinu to tak úplně nefunguje. Jo. Prostě začnou ti lidi psát, že by tam se mělo něco vylepšit a tak. A trošku ti jako mají tendenci zapřáhnout jako do toho. A to já úplně nechci. Tak Takže to se nemusíš nechat, nemusíš tam otvírat ani issues, že jo? Tím jasně dáš jenomže já to najevo. vždycky udělám, já se vždycky zapřáhnu, já se znám do Hele, prdele. tak až se potkáme, tak to můžeš vydat, já ti tam zakážu ty issues a bude to všechno v pohodě. Dobře. Dobře. Tak jo, děkuju moc, bylo to fakt zajímavý. A já tady budu potřebovat minutku na to, jenom jsme přehodili speakery a za chviličku teda přijde Srigi se svým Azure 101. Tak čau.